Wow. Muss er auch. Prosím, to ne, to ne, to ne, prosím, to ne, kámo, ale něco, udělejte, kámo, já normálně ty koko, tak kámo, já i kdybych, kámo, zabil všechny a Leona by měla 5% AP, tak můj tým chcípne, 4v1, on by chcípne, 4v1 proti Leoně, 5% AP, no, jsem nespoň, a fuck, to je jenom jak v píči, kámo,